Hej, ty dobrý perý. Pojď jo. Zmrdě. Slyší máš ale vole. Máchne. Kurva, jděte to uklidit tam do prdele, vole. Sajda. Co je? Jsi si vodný ještě madrace, vole. Co? Jsi máš ještě vodný z madrace. Hovno, vole, já jsem si odnes to, vole, nebyle. Jak mu po něm mluví smeťák, vole. Jde. A není krásně? A není krásně. Maminka z tebe bude mít radost. Ale tady. No to seru. A ty tu je tu. Jo, tak ty jsi just... Pičo! Headshot! Ty si děláš prdel, že ho budeš chlastat, ne? To čumíš na mě? Povídám! To čumíš na mě? Pojď sem a zopakuj. Au. Headshot! Excellent. Au. A teď čurák zase to dal do hlavy. Jď do prdele, Fero, nechceš jít ještě blíž. Je znamení buzíka, ale to by jenom vlastně. Máme měl kelímek. Jo, prdele, vole. To si děláš prdel. Kelímek mu podej. To by to víno ještě chutná po včerejšku. Ne, ale můžu dát za. Ne, ale prej říkám, to by to víno ještě chutná po včerejšku, ne, ale musím to nějak zapít. Hej, podej kelímek, Fero. Vole. Já spím. Já vůbec nevím, jestli to dostal. Ale to bylo jednoduché, tak se stačilo strčit. Nebej tebe, tyhle, tak ještě s tím dáme na zemi. Tady tam bylo do panáku. No to nevím, to byl asi hladík, no. Cože?